Ahoj, dobrý den, je tedy další týden živě s Vláďou, s Kubou, ale především s NZFkem. Ano, Google po několika letech sjednocuje své synchronizační programy pro Google Disk a konečně tu jedna jediná aplikace, která vládne všem. Jej! Já jsem ani nevěděl, že jich má víc. Co jsme předpovídali, se také stalo. Microsoft uvedl Windows 365, tedy velké předplatné Windows, které běží v cloudu. Ano, má to dovětek Cloud PC, aby bylo všem úplně jasný, o co jde. Je to opravdu streamovaný operační systém Windows, který běží v prohlížeči nebo v tenkém klientu, zní to tak exoticky. V podstatě je to klasická zelená plocha, nicméně Microsoft slibuje, že tentokrát to bude totálně všechno seamless, perfektně udělaný a v první řadě bude to samozřejmě alespoň zpočátku pro firmy, je to tedy firemní služba. Nicméně ten potenciál, ten výhled je určitě takový, že pokud to uspěje, tak se to jistě brzy dočkáme i pro běžné smrtelníky, že by to víceméně kopírovalo tu cestu, kterou šel Microsoft v případě Office 365, dneska Microsoft 365. Že? Ano, tam to také prvně bylo pro firmy, kde to měl úspěch, dostalo se to mezi uživatele, uživatelů to slaví velký úspěch, takže Microsoft něco podobného zkusí i tady. Co se týče technologické stránky, tak nejde o nějakou zbrusu novou novinku, něco převratného, jak už to Kuba říkal, je to prostě i virtualizace, dělali to už doteďka i nějaké firmy, tady je to zajímavé v tom, že to dělá přímo Microsoft a vlastně, že tady té technologii věří a myslí si, že to je nějaká budoucnost, kterým, jakým směrem by tady tohle mohlo jít a to, že to je přímo připravené na Windows 10, ano, do budoucna Windows 11. Vtipný je, že dokonce i samotný Microsoft už to několik posledních let nabízel v rámci služby Azure Virtual Desktop a v podstatě i já to tak trochu mám, protože mám Azure testovací, tak jsem se na něm spustil počítač s Windows 10 a pak jsem se k ním prostě přihlásil skrze zelenou plochu. Takže technologicky za to to nic nového není. Ta pointa nebo ta podstata spočívá v tom, že to je všechno uklízený a je to opravdu plug and play, něco stejného, jako když si pořídíte Netflix, Spotify nebo GeForce Now, to asi nejblíž. Tady je opravdu, když o tom začne člověk přemýšlet a bude to fungovat a bude to hlavně tlačené Microsoftem, tak to zní docela hezky, protože nejde samozřejmě jenom o tu vzdálenou plochu, ale taky o ten virtualizovaný hardware. A bude opravdu fungovat tak, že jste nějaká firma, třeba Czech News Center, a máte tam nějaké grafiky, kteří připravují titulky našeho časopisu Computer. Ano, takže tím se prostě předplatí nějaký výkonnější hardware, ano, více rámky, ano, aby to utáhlo ty grafické programy a potom tady nějaká máňa z účetního, ten bude mít pouze tady úplně nejméně rám, co jde, protože tam nepotřebuje nic víc. Ano, optikou toho správce sítě je to tím pádem extrémně jednoduché, protože on místo toho, aby ty grafičce objednávala složitě nějaký počítač s výkonnou grafárnou a 16 GB RAM a tak podobně, tak tady jenom zaškrtne OK, Evičin počítač, jméno naší grafičky, bude mít 16 GB RAM a bude tam mít třeba 16 procesorových jader. Hmm. Že tam je, opět, není to nic nového, ale tím, že to dělá Microsoft, tak je to velké, protože má sílu to protlačit do toho mainstreamu korporátního. Tak se z téhle abstrakce hardwareu může stát docela velká věc, která může mít velký dopady na samotný hardwareový trh. Hmm. Už tady každý nebude potřebovat svůj počítač, který hlavně když potom se zjistí, že nevyhovuje, tak se musí koupit nový a takhle tady prostě, když se zjistí, že nestačí 16 GB RAM, ale potřeba víc nebo míň, no tak se to prostě překlikne, že jo? Žádný problém není. A je to tak všechno nějak ucelené v těch datacenterech a hlavně, když to nikdo nepoužívá ten hardware, tak ho může použít někdo jiný. Ano, je sdílený, agregovaný mezi uživateli a je to součástí vize Microsoftu, který nám v posledních letech hodně zezelenal, hodně jede na těch ekologických technologiích, už roky říká, že chce být nejenom uhlíkově neutrální, ale v podstatě negativní, že chce jaksi vrátit veškeré škody, které vytvořil, co se uhlíkové stopy týče od svého vzniku. A skrze platformu Cloud PC to chce umožnit vlastně ostatním, protože když ti lidé místo výkonných počítačů budou mít jenom nějaké tenké klienty, což je opět zase možnost zajímavého nového trhu, že se tady budou Chromebooky, jak jsme měli Chromebooky, tak teď nějaké Winbooky, které budou mít vlastně slaboučký hardware, budou mít dobrou Wi-Fi, dobrý Ethernet, ale nic vlastně dalšího potřebovat nebudou. Tam na nich nepoběží vlastně nic, pouze okno, skrz které se připojíme někam do cloudu.
Věřím, že pro některé firmy to bude hodně zajímavé a dá se tam ušetřit. Samozřejmě podmínka je mít velmi dobrý a stabilní připojení na internet. No. To jsme tady nezmínili. Ta největší překážka. Jsem strašně zvědavý, jak to bude na vyřešeno, co se týče konektivity, protože sice technologie jako taková tady je, ale nebyla zatím takhle masivně využívaná. A my to můžeme srovnat třeba s tím GeForce Now, jenže GeForce Now to je služba pro hráče a těch je relativně malé množství. Ano. Ale představte si velké korporace, které by najednou chtěly nastoupit na cloud PC a už to nejsou nějaké tisíce hráčů, ale můžou to být stovky tisíc zaměstnanců po celém světě. Ono hlavně, když to takhle říkáš, tak já mám doma GeForce Now, takže já na své domácí přípojce si spustím jako jeden člověk GeForce Now, který je poměrně datově náročný a běží tu bez problémů, hraju tam Assassin's Creed, jakože nejsou tam žádný lagy. No jo, na jedné přípojce je jeden uživatel. A teďka jako jedna firma má 100 uživatelů taky na jedné přípojce, dvou, když to má jako dobře udělaný. To jsem zvědavý, jak tohle jako zvládne. No, to já jsem si úplně nereálný. Bylo by to naprosto nereálný v podmínkách naší brněnské pobočky, kde by jel asi tak zhruba jeden cloud PC. To se nedá rozjet GeForce Now, já jsem streamuju přes telefon. Ano, ano. Já když jsem tady kvůli screenshotům do článku chtěl právě spustit aspoň to základní streamovaný Windows z toho Azure, tak jak to fungovalo doposud, tak jsem si taky musel přepojit na svá neomezená mobilní data a je to trošku bizár, ale i přes ty mobilní data to jelo perfektně, nebyly tam žádné lagy, protože přece jenom ta obnovací frekvence u těch Windows při té běžné práci není tak podstatná. Není tam žádná herní animace. Ten Word je prostě Word. Je to svým způsobem jedno, tam je pár milisekundy, se to spozdí a takhle. A proto mě těší, že ten příklad s tím Photoshopem, který jsme tady zmínili před chvíli, ten není náš vynález, to zmínil tiskový mluvčí v takovém uzavřeném streamu pro novináře, jako opravdu případovou studii. Čili Microsoft je přesvědčený kvalitou toho streamu, že říká, že je vhodný i třeba pro takovéto grafické práce a když ty budeš v nějakém virtualizovaném Photoshopu na virtualizovaných Windows dělat nějakou retuš grafickou, tak potřebuješ, aby to mělo opravdu plné rozlišení a žádné fragmenty. Aby tam nezacházelo k nějakým změnám barev nebo přesně nějaké tak komprimaci, protože to pak bylo nepoužitelné. Přesně tak. Takže jo, vypadá to, že Microsoft tomu věří, zatím neukázal cenu, pokud se nepletu. Cenová politika ještě není, zopakuji, je to pro firmy, bude tam několik paušálů. Základní se opravdu orientují na takové ty Windows edice Enterprise, takže nebude to zpočátku úplně pro každého, byť opět výhledově to má být služba i pro posledního živnostníka, takže stejně jako u toho Officeu, kde se začínalo spíše s těmi Enterprise licencemi a pak to šlo na takový ty single podnikatele, živnostníky, v podstatě jednotlivce, no a pak už stačilo jenom to switchnout na běžné smrtelníky. Tady to bude určitě podobné, ale jsem fakt zvědavý, jak to bude s tím internetem a jak na to, kdyby se to opravdu rozšířilo, jak na to ten internet samotný zareaguje, protože i v Americe, jakmile se začal rozšiřovat větší měrou Netflix, tak se tam objevily ty spory o síťovou neutralitu ano, a tak dále. Za to nějakým způsobem neomezovat. Přesně tak, nebo speciální spoplatnit, že jo, speciálními ano, tarify. Zda by Netflix neměl přispívat třeba na stavbu těch sítí a provoz, protože on je ten, kdo to vytěžuje nejvíce. Takže teď uvidíme za to něco podobného. Tomu ještě jedna drobná myšlenka, opět to srovnání s GeForce Now. GeForce Now je sice datově náročná služba, ale jak dlouho hraješ na GeForce Now? No jasně, hodinu, dvě. Hodinu, dvě. No. Teď si vezmi, že běžný pracovník v kancelářská krysa bude pracovat 8 hodin třeba počítače. A 8 hodin celá firma, kdyby všichni jeli na cloud PC, musí permanentně vytěžovat ten internet, což je něco, co tady vlastně v minulosti nikdy nebylo. Můžeme si říkat, že hele, máme tady IPTV, ale zase tam to není 8 hodin v kuse. Přesně. Tolik lidí zároveň na nějakých konkrétních místech přes ty uzly, takže jo, uvidíme, jak se s tím poperou tady poskytovatelé internetu i výrobci hardwareu. Mě osobně zajímá třeba, zda fakt se stane standardem mít jako ty tenký klienty, jako notebooky, počítače, jakože teď to existuje, není to žádná novinka, jako nevymýšlíme tady kolo znova. Ale není to úplně jako standardní produkt. Mě tady produkt. Chybí, o streamovaných systémech se mluví už nějaký čas a my už tady dávno nemáme nějaké primitivní prehistorické BIOSy, jako ty základní zavaděče, které spouští samotný operační systém. Ale už tady máme opravdu více než 10 let UEFI. UEFI je ve své podstatě malý operační systém, který je poměrně schopný a samozřejmě umí pracovat i ze sítí. Čili kdyby se vůbec ta myšlenka Cloud PC a CV výsledku bude jmenovat jakkoliv nějak postupně v průběhu let prosadila,
Tak by mě třeba zajímalo, jestli by nemohl fungovat, nebo jestli by se neobjevil na trhu tenký klient ve smyslu laptopu, který nemá žádný Windows nebo Linux. No, to už pak není potřeba mít ten operační systém jako přesně, takový. Má jenom tu UEFI, které se spojí už s tím síťovým operačním systémem a začne streamovat, protože to UEFI samo o sobě to klidně může umět. Jo? Tam není důvod, prostě bude to UEFI, které bude mít jenom ty patřičné ovladače a jedem. Jo, do budoucna jsou možnosti zajímavé, takže tady uvidíme, jak se to Microsoftu podaří protlačit, třeba zareagují i nějaký další firmy, které to budou nabízet. Jestli tam dojde k cenové válce, teda to pak protlačí do dalších firem a uvidíme. Budoucnost je zajímavá. A sice je to strašně dlouhé, ale já musím změnit ještě jednu myšlenku a my jsme zapomněli na to, že některé podniky to třeba vůbec nebudou chtít, protože mnohé podniky se dodnes velmi brání i cloudu jako takovému a máme tady proto, nebo dělíme dneska to IT na to IT, které je už přeneseno do cloudu, pak tady máme hybridní cloudy, které spojí ty oba světy a pak tady máme ten takzvaný on-premise, což jsou firmy, které chtějí mít všechno na svém vlastním železe, protože prostě nevěří těm cloudům, nevěří bezpečnostní těch dát a těžko od těchto firm očekávat, že nadšeně skočí do jakési cloud PC sféry. To já si myslím, že je v pořádku a tady pro tyhle firmy samozřejmě budou nadále vycházet normální operační systémy i normální hardware. Z výšin cloudu zpátky na zem, konkrétně do Prahy, tam si rýsuje obchod roku, ne, možná obchod desetiletí, možná obchod století, tisíciletí, já nevím. Každopádně Avas, ta firma antivirová s českými kořeny, která v minulosti pohltila další českou ikonu, AVGčko, možná bude teď lapena novým velkým obrem a vznikne tady takový jeden globální antivirový mega obr, který tady nemá obdoby. Přesně tak, aktuálně totiž probíhají diskuze o tom, že by Norton LifeLock koupil právě Avast, což by byla obří akvizice, protože Avast je obchodovaný na londýnské burze, aktuálně má tržní hodnotu 7,2 miliardy dolarů, Norton je přitom na dvojnásobku, takže tam se opravdu bavíme o velkých částkách a je to velká věc. Nejenom teda i tady z pohledu finančního, tady Avast má velké množství uživatelů, tady 435 milionů uživatelů na Avast, což není vůbec málo, Norton tam přihodí další, takže tady se jedná o velkou věc. Ano, ano, je to opravdu bezprecedentní, jestli se to podaří, rozhodně to nebude. A když se to podaří, nebude to rozhodně operace na nějaký týden, protože tuhle budou schvalovat regulátoři jak za oceánem, tak v Evropě. Ale opravdu, my jsme tady o tom tak přemýšleli, já si nevzpomínám, že by tady byla v historii České republiky podobná firma, která by měla našlápnuto k tomu, aby se stala součástí a podstatou něčeho takhle obrovského. Ty jsi tady zmínil půl miliardu uživatelů Avastu, no tom podotknu, že Avast AVG má hodně těch bezplatných produktů. Není přesně to tak. Jenom Avast jako antivirus, ale samotný Avast, že v minulosti pohltil CCleaner a další tyhle nástroje, takže to je ta základna. V tomto směru Norton, ikona Norton, Symantec, to jsou opravdu ikony bezpečnostního a softwarového světa posledních 30 let. Tak ten těch uživatelů má v úzovkách jenom 80 milionů nebo okolo téhle cifry. Tam jde vidět ten velký rozdíl v tom, že Norton se zaměřuje na ty komerční služby, kde je placený, takže dokáže z těch méně uživatelů vytěžit více peněz, takže má větší tržní kapitalizaci, zatímco Avast se tady zaměřuje i na ty uživatele, kteří jsou zdarma, takže tam ty výdělky jsou něco menší, nebo tak tržní kapitalizace potom. Třeba připomínám, že vlastně v těchto námluvách těch dvou obrů ten Norton je vlastně jako kdyby ten větší, který možná pohltí teda Avast. No, pokud se to podaří, tak držím palečky a vznikne tady. Budu jako Čech trošičku na to hrdý, byť já nemám rád nějaké tady to hrdění na češtví, protože Avast je to asi úplně ukradený, ale bude to opravdu, bude to velké. Bude zajímavé potom sledovat, jak se ta firma s tím popere, zda dojde třeba ke zrušení nějaké značky, byť tam vidím, že to bude docela nepravděpodobné, protože jak Avast, AVG, Norton, tak všechno jsou tak zajeté značky, že tam jakékoliv slučování či zrušení by bylo kontraproduktivní pro tu samotnou firmu, by to byl naprostý nesmysl, protože by akorát přišel o značku, která vydělává peníze. AVG, Norton, to jsou slovička, na kterých v 90. letech vyrostla celá generace. To nemůžeš jako zavřít, zrušit. Tam už to nebude o tom, že pokud vám nevyhovuje AVG, utečete k
Avastu nebo k Nortonu, tak vlastně furt zůstáváte u jedné firmy. Trošku mi to připomíná situaci Facebooku, který má Facebook, Messenger, Instagram a WhatsApp, takže lidi, co utíkají z Facebooku na WhatsApp, vlastně furt zůstávají v jedné firmě nebo na Instagram, takže tady to bude dost podobné, pokud budete utíkat z jednoho antiviru na druhé, tak mě by pak výhledově zajímalo, myslím, jestli se bavíme o tom, jsou to obří, jasně, jsou to obří, ale z hlediska biznisu by mě strašně zajímalo, jak se tyhle antivirové společnosti, nejenom Avast, nejenom Norton, ale i mnozí další, vyrovnávají s tím, co se stalo s příchodem Windows 10, a to nejenom na té klientské části domácích uživatelů, ale samozřejmě i na těch podnikových počítačů, kde najednou si objevil Defender, nebo dneska to obecné zabezpečení Windows 10, na klientských stanicích, ale samozřejmě podobný produkt pak funguje i na serverech a v celém tom ekosystému Microsoft 365. A když jsme tady se před chvílí bavili o tom streamovaném Windows, no tak tam samozřejmě to zabezpečení je taky už úplně někde jinde, je v cloudu, je přímo u toho Microsoftu, a ten klasický antivirus je na tom edge, na té hraně, na té pracovní stanici, tak trošku ztrácí smysl. Tam už pak nastává otázka, zda v dnešní době je nutné pořád mít nějaký antivirový produkt. Samozřejmě tady ty firmy na to reagují, mají spoustu jiných dalších produktů. Přesně. A hlavně oproti zabezpečení Windows, to sice řeší zabezpečení počítače, ale tady tyhle produkty často řeší nějaké nadstandardní služby navíc, ať už je to VPN, nějaký další ochranu telefonu, nebo že nadálku můžete sledovat, to zařízení aktuálně je, co tam dělá, nějaký pokročilý firewall. To jsou služby, které už Windows sami o sobě nemají, nebo třeba je mají nějaké omezené, takže tady tohle může být třeba důvod, proč si to předplatit, případně tady mají, jak jsi říkal, CCleaner, Recovu. A právě proto, ano, je pravda, že dneska si čeština na to, nebo nemá dostatek těch patřičných synonym, tak tomu furt říkáme antivirové firmy, antivirové programy, ale ono to vlastně už tak dávno není. Jsou to bezpečnostní řešení, fuj, to je hnusný spojení, ale jinak to prostě nazvat nelze, a jsou to softwarové firmy. Jako nelze o Avastu říci, že to je antivirová firma. To je bude zajímavé, zda třeba dojde k nějakému sloučení týmu na pozadí, třeba zda se to nějak víc dá dohromady, nebo jestli třeba tady Norton začne poskytovat i služby, které poskytuje Avast, jenom pod svou vlastní značkou. Uvidíme, jak to spojení dopadne. Já jsem včera ležel v gauči, pustil jsem si z dlouhé chvíle na mobilu YouTube a tam se spustilo přirozeně nějaké video, nějaká úplná totální ptákovina, asi 30 sekund měla. A jak skončila, tak jsem nějak tak swipenul prstem, nebo se to udělalo samo, já už to nepamatuju, a spustila se tam další krávovina. A zhruba po 4,5 hodinách, někdy o 2:30 ráno, jsem zjistil, že všechny videa jsou z TikToku, protože tam dole byl overlay. A to je prej zase nějaká nová služba. Co to je? Přesně tak. YouTube, tedy Google spustil celosvětově YouTube Shorts, což je jejich nová funkce, kterou testovali po světě. A právě, jak říkáš, jsou to rychlá, krátká videa na 30, což jim až maximálně 60 sekund. A právě je to něco, co bylo populární na TikToku. Zkouší to teďka Instagram a poslední, kdo teďka přiběhl, je YouTube. Na tom je právě zajímavý to, že to zkouší, se říct, další velká sociální síť, pokud tak ta YouTube můžeme nazývat, hodně se tak snaží profilovat. A je to něco, co aktuálně frčí. TikTok na tom postavil celou aplikaci a právě Instagram se na to snaží zaměřovat taky. Tam teďka nedávno šéf Instagramu prohlásil, že Instagram už není aplikací o focení, ale právě o těch krátkých videí, protože mnoho lidí dělá právě to, co ty. Jsou to zase na 4 hodiny. Já jsem vždycky jako nějakým TikTokem a spolu opovrhoval, že jsem si říkal, aha, je to ten doklad toho, že už jsem prostě ta stará škola. Že to je přesně ten předěl, kdy přestáváš rozumět teenagerům. Že pak jsem asi až díky tomu YouTube Shorts jsem pochopil tu podstatu, protože ano, vždycky, když jsem měl dlouhou chvíli, tak si jíždím videa buď na Facebooku nebo na YouTube, ale tak ty videa mají různou variabilní délku, že jo, a v nějakém okamžiku tě to prostě přestane bavit a vypneš to. Nicméně, jakmile to video je krátké, tak tě to furt drží jako kdyby v té pozornosti. Přesně tak. A nenastane tam okamžik, že by tě to přestalo bavit. Usteš u toho leda. Jako. Teď se mluví jasně, funguje to pěkně, byť teda Instagram s tím docela dost bojuje, protože Instagram musí přesvědčit ne uživatele, ale spíš tvůrce toho obsahu, aby právě přešli z YouTube nebo z Facebooku, kam dávají normálně svá dlouhá videa, aby přešli na Instagram a tam je dávali. Protože tam zatím dávají jenom fotky a storyčka. YouTube má v tomhle mnohem lepší startovní pozici, protože ty tvůrce obsahu už tam má. Nedávno tam teďka přidali i možnost, že tam můžou dávat klasický textový příspěvky, fotky, mnoho kanálů to využívá, lidé tam reagují, teď se právě z YouTube stává nějaká sociální síť. A pro ty tvůrce teďka velmi snadné tam dát i ty short,
moc ty krátký videa, protože už tam prostě normálně obsah dávají, tak jenom zakliknou. A má i tu širší cílovku, že vlastně na ten TikTok se zaregistruješ s vědomím, že víš, co je TikTok a že prostě přesně spadáš do té jeho v úvozovkách úzký cílovky. Ano, a je tam ten stát. Jeden konkrétní obsah. Přesně tak, ale na YouTube máš prostě celé spektrum, buď nějaké babičky při starnoucího pana Čiška až po nějakého teenagera, který tam sleduje, já nevím, záznamy her. A najednou všichni se můžou sejít na tom shorts, takže jako ten potenciál je mnohem větší. Ano, a to si myslím, že je důvod, proč shorts budou o něco úspěšnější než právě Reels na Instagramu, protože tam má ty tvůrce, má větší zásah. Tam je otázka, jak moc to Google bude propagovat, jak moc to vylepší. Samozřejmě není to jenom o tom, hele, nahrajte video, ale musí tam mít i nějaké možnosti, jak s tím videem pracovat přímo v té aplikaci, nějaký pokročilý editor a další věci. Ale zase uživatelská zkušenost, já opět to popíšu na tom svém příkladu. Já jsem se k těm shorts vlastně dostal naprosto přirozeně tím, že jsem navštívil YouTube a vůbec jsem nevěděl, že to je nějaký nový shorts. Hmm. Takže asi to může fungovat, protože já opravdu nevím, kdy se přesně stalo, že jsem najednou sjížděl 3 hodiny krátká videa. Já jsem nikde cíleně na nic neklepnul. Jo? Takže... Ano, se objevuje přímo v rámci těch videí, tam je, člověk to pozná podle hashtagu. Je to klasika, začal jsem sledovat nějaké video o kvantové fyzice a skončil jsem u nějakých oviček. No, takže ono je to... Ano, tady je vidět, že všechny ty platformy se postupně zaměřují tady na rychlý obsah, rychlá videa právě proto, že je to pak snadné konzumovat, člověk nad tím nemusí moc přemýšlet. Když si pustím tady 20-minutový video, tak vím, že to je 20-minutová investice, kde budu muset vnímat. Sice to může být strašně zajímavý, ale když si nějakou rychlou zábavu, no tak skončím tady u shorts, byť u toho potom skončím ve finále déle, než kdybych si pustil tady celovečerní film. No. Týdnu jsme se vás opět ptali na vy a počítač, v tomhle případě na vy a počítač a počet hodin, které na něm strávíte doma, mimo práci. Tak, mimo pracovní dobu, což bylo to důležité, zajímalo nás právě, zda už tady tu roli počítače, kde byl i pro zábavu a takhle domácí, nepřevzali náhodou i jiný zařízení. Ano, protože tím počítačem jsme mysleli tu velkou pednou desktop a laptop, ale ne rozhodně tablet a mobil. Přesně tak, určitě jsme nepočítali telefony, televizory ani tablety. Ano, jak to prosím tě dopadlo? Překvapivě víc než 66% z vás řeklo, že používá počítač doma mimo pracovní dobu 4 a více hodin. Což mě přijde poměrně nepředstavitelné, protože si vezmu pracovní dobu průměrnou a dáme 8 hodin, k tomu 4 hodiny u počítače. Z toho dne už ta fakt jako moc nezbývá. Samozřejmě ptali jsme se na nějaký průměrný den obyčejný jako pracovní. Možná nás sledují nezaměstnaní nebo naopak samý rentiéři. Nebo právě na počítači dělají pořád všechno a ty další zařízení nepřevzali. Já bych tomu rozuměl, já bych asi úplně stejně odpověděl, kdyby se psal rok 2003, 2005, protože přesně tak to vypadalo. Já jsem přišel ze školy, pak z výšky a zbytek dnes jsem strávil na počítači, kde se všechno dohrávalo. A dneska ale vezmu do ruky telefon, takže když jsem na tu anketu sám odpovídal, tak jsem dal, myslím, méně než hodinu, protože jsem to ale opravdu zprůměroval. Samozřejmě, že když něco dělám, tak na tom počítači budu klidně 6 hodin, ale pak jsou dny, kdy na ně nejsem vůbec. Já jsem třeba teď jako 14 dnů nezapnul osobní počítač, protože jsem ho prostě nepotřeboval. Ano, ano. Jakože nebylo to potřeba. Ano, ano. Jo, že v dnešní době už tady počítače nahrazují další zařízení, převážně hlavně ten telefon, ano, v mém případě, a případně televizor. Tady v diskuzi třeba zazněla otázka, že máme spoustu předplatných, což jsme řešili ve článcích předem, tak jak je teda můžeme používat, když nepoužíváme počítač, ale právě, že jo, hudbu mám na telefonu, Netflix mám na televizi, kde mám i GeForce Now, ten počítač k tomu prostě vůbec nepotřebuje. Jsem na tom úplně stejně, čili čtenáři to mají spíše tak, že... ten Netflix třeba spustí na tom laptopu, což naprosto v pořádku, ale já jsem si koupil domácí kino právě proto, abych to konzumoval na televizoru a s pořádným audiem. A hlavně je to opravdu, jak říkáš, kdyby tam byla anketa, jak dlouho používáte telefon, tak to mě asi zavřeli do bláznice. Na to jsme se raději neptali, protože ty čísla by byly naprosto děsivý. A hlavně můj telefon má tak hezký obraz a slušné audio, že já bych na něm, že kdybych měl v tom gauči nebo v té posteli kouknout na ten Netflix, tak
jako už jsem asi přežil i to, že bych tam tahal ten noťas, jo. Prostě mám ten mobil, mě by to stačilo. Jo, jako jasně, že já tady mám notebook, se kterým se dá lehnout naprosto kamkoliv, ale já si stejně většinou vezmu ten telefon a sedu na YouTube na tom telefonu, protože to mám tak nějak před sebou, je to pohodlnější, než ten noťas sebou tahat, to je hrozný. Když bavili o tom YouTube Shorts, tak opravdu jsem neseděl ty 4 hodiny u počítače. Ano, člověk má v ruce ten telefon, leží v posteli a jenom swipeuje. A swipeuje na telefonu. Ano, ano. Takže tady jde vidět, že možná naši čtenáři jsou více právě zaměření na počítač, což tak nějak odpovídá i našemu zaměření jako webu, takže to není asi až takovým překvapením. Já jsem rád, že podobný názor zněl taky méně než hodinu. Ano. Tak já jsem si říkal původně, tyjo, já tam budu jako jediný exot, jakože ježišmarja člověk, který píše v počítačích a vůbec ho jako kdyby nepoužil. Na tom podobně. Což ale pozor, není pravda, protože já přijdu ráno do práce až do večera do toho počítače koukám, takže ono ve výsledku, když bychom započítali i ty to pracovní využití, tak je to úplně hrůzné, šilené to a všichni umřeme na zničenou páteř a rakovinu úplně všeho, protože to není možné. A je fakt, že v tomhle jsme i částečně specifičtí v tom, že my pracujeme celý den s počítačem a nejenom jakože v kanceláři sedíme u počítače, že my tady zkoušíme všechny možné různé věci. No. My jsme placení za to, že vlastně trávíme čas na těch tvých YouTubech a takže potom už, když člověk přijde domů, tak nechce tolik být na tom počítači, chce si je od toho odpočinout a dělat i něco trošku jiného. No. Takže v podstatě jediným zástupcem, který tak trošku koraloval s tím převládajícím názorem, byl Karel Klián, který říkal ano, že na všech, že nemá televizor a na všechno má ten počítač, takže přesně to, co jsme tady řešili. A to je to řešení, zase mít jedno zařízení, který zvládne tady více využití, není třeba mít ten televizor. Ano. Jako jo, já mám televizor jen proto, že tam mám pichnutý Google Chromecast vlastně, teďka ten nový s ovladačem, abych nemusel mít ani ten telefon v ruce. A jinak jako já netuším, co je televize. Teďka jsem díky billboardu zjistil, že nějaká je asi nová normální stanice dokonce, jako furt televizní stanice, to existuje. No to je 34, no. No, takže jako chápu, že plno lidí nemá ten televizor, protože ho nepotřebují, nahradí to ten počítač, jakože jo, proč ne? Je to tak, i když se podívám do komunity svých známých a mimo tu naší IT bublinu mezi běžné smrtelníky, tak je to úplně stejné jako u toho Karla. Málo kdo tam má televizor, všichni mají ten svůj laptop. Spíše, když má někdo televizor a k tomu nějaký dobrý soundbar nebo něco více kanálového, tak už je to opět zase nějaký ten audiofilní dík, který chce mít ten Netflix opravdu ve 4K HDR a s pořádným multikanálovým zvukem. A nebo je to takové to centrum rodiny, kde to v obýváku běží, ale člověk stejně tráví čas u toho svého počítače. Přesně tak. Každopádně to jsme dneska probrali, ta hlavní téma toho témata tohoto týdne. Jsme rádi, že jste strávili ten čas u počítače, televizoru, telefonu, tady u YouTube nebo u nás naživě. A my se budeme těšit opět příští týden na viděnou u dalšího týdne živě. Ahoj. Ahoj.